Dobrý den, jsme nedaleko Kolína v Lošanech před statkem číslo 1. Tady se začal životní příběh jednoho z největších hrdinů českého 20. století, Josefa Mašína. Josef Mašín se narodil tady na statku v Lošanech číslo popisné 1 v roce 1896. Pokřtěn byl v místním kostele svatého Jiří. Stačilo absolvovat základní školní docházku a gymnázium. V roce 1915 ještě složil válečnou maturitu. Téměř okamžitě po složení maturitní zkoušky musel narukovat do rakousko-uherské armády. Ještě během roku 1915 na východní frontě přeběhl na druhou stranu a strávil několik měsíců v ruských zajateckých táborech. V roce 1916 vstoupil Josef Mašín do právě vznikajících československých legií v Rusku. Jeho velitelem byl pozdější generál Rudolf Medek. Během bojů na frontě prokázal Josef Mašín mnohokrát neobyčejnou statečnost. V roce 1917 byl účastníkem slavné bitvy u Zborova a za tuto účast, za svoji statečnost v boji, byl vyznamenán. Během dalších bojů s ruskými komunistickými oddíly byl Josef Mašín těžce raněn. Sem do Lošan se vrátil až v roce 1920. Ve stejném roce, v roce 1920, se stal Josef Mašín příslušníkem československé armády. V armádě zůstal po celou první republiku a do roku 1938 dosáhl hodnosti podplukovníka. Mnichovské události nesl velmi těžce a svojí manželce Zdeně napsal. Naši zbabělí vůdcové vydali nás na milost a nemilost. Tolik zbabělosti a podlosti v našich dějinách ještě nebylo. Vždyť morálně stojíme níže než takový ubozí Habešané. Hned první den nacistické okupace, 15. března 1939, se Josef Mašín zapil do odboje. Začal ukrývat zbraně a vojenský materiál. Dokonce chtěl bránit ruzinská kasárna a neuposlechnout kapitulační rozkaz. Bohužel byl ale českými důstojníky přemožen, sám si potom strhal výložky a odešel z kasáren, kam mu byl ale stejně zakázán vstup. Během roku 1939 se Josef Mašín zapojil do jedné z největších odbojových skupin, do skupiny Obrana národa. V rámci ní vybudoval malou, velmi iniciativní skupinu, sabotážní i zpravodajskou, označenou později gestapem jako Tři králové. Skupina připravila několik bombových útoků, mimo jiné dva realizované v samotném Berlíně. Pracovala zpravodajsky, byla v kontaktu se zahraničním československým odbojem a do roku 1941 i se sovětskými zpravodajci. Také se podílela na tisku letáků, ilegálních tiskovin, včetně legendárního časopisu V boji. Třem králům se dokonce podařilo dopravit do Pečku a paláce, tedy hlavního sídla gestapa, výbušninu maskovanou jako briketu. Května 1941 byl Josef Mašín začen gestapem. V bytě v pražských Nuslích právě vysílal spolu s radistou Peltánem a Václavem Morávkem. Gestapo, zatýkací komando gestapa, se snažil do bytu dostat a Josef Mašín své druhy bránil. Jednou z gestapáků postřelil, ale v následné potyčce byl sám několikrát postřelen a těžce zraněn. Gestapáci mu museli prostřelit ruku, aby pustil pistoli. Paradoxní je, že gestapo v tu chvíli vůbec nevědělo, koho zatklo. Gestapu se nakonec podařilo Mašínovu totožnost vypátrat. Byl převezen do sanatoria SS v Praze Podolí, kde byl operován. Po operaci se pokusil přemoci strážného a uprchnout, ale byl natolik zesláblý, že se mu to nepodařilo.
poté, co se Josef Mašín zotavil, byl podrobován krutým brutálním výslechům. Gestapáci ho bez ustání byli a i jinak mučili. Nezlomilo ho ani, když zatkli jeho manželku Zdenu, na kterou se musel do vězeňské cely dívat kukátkem. Josef Mašín neprozradil nic, co by ohrozilo odboj, prozradil jenom to, co gestapáci buď to už věděli, nebo co mohli dokázat. Jeden z gestapáků dokonce při poválečném výslechu vypověděl, že nikdy nepoznal statečnějšího a zároveň rytířtějšího protivníka. Před popravou napsal Josef Mašín svým dětem dodnes často citovaný dopis. Drahé moje děti, posílám vám poslední svůj pozdrav před odchodem na věčnost. Dnes ještě nechápete vše, ale až budete starší, jistě pochopíte. Bojoval jsem za naši drahou vlast a národ proti odvěkým našim nepřátelům. Nechtěl jsem připustit, abyste jednou i vy byli porobenými otroky, nýbrž abyste zůstali svobodnými a volnými občany. Pamatujte si, hájit svobodu své vlasti a národa jest první povinností každého uvědomělého Čecha. 30. května 1942 byl Josef Mašín popraven v Praze na Kobyliské střelnici. Podle jedné z poválečných výpovědí gestapáků před smrtí vykřikl, ať žije Československá republika. Josef Mašín samozřejmě nebyl jediný z rodiny, který se zapsal do českého 20. století. O osudech jeho manželky paní Zdeny si budeme vyprávět v příštím díle Temné doby. Já jsem hlavně rád, že rodina Mašínova má konečně tady v Lošanech důstojný památník, do kterého se doufám někdy přijdete podívat. Zatím naschledanou.